Guys, jsme zpátky, OK. Hrajeme... hrajeme Ice. A jsme... Meat? Oh můj bože, OK, bro. OK, bro, let's go, bro. Máme jeden. Kamo? Jo. Já jsem šel do kuchyně. Já jdu tam, počkej. Oh! OK, bro. OK, bro, do you have your meat? Yes. Já mám jedno. Just in case you see him. OK, another meat. Počkej. Kámo, dva pytlíčky. Meat. Neber mi ty dítě, já to... OK, sorry. Kolik? Já mám 4. OK, let's not make a run for it, kámo. Where is he, bro? Ne, on je nahoře. OK. Doprava. Proč tak žůdáš? Kámo! OK, bro, wait. No! Oh, dobře, on je pryč. OK, if you see him. Počkej, kamo, ale nejdřív jsme měli jít nahoru, protože Ne. tady jsou ty dveře. It's okay. No jo, vlastně. Nevadí. Oh, if you see him. Give him the meat. Kudy jde? Mít. Máš tam mít! Dobrý žero, vole! A kde je? U mě. Another meat. Kurva! Tak to ne! 9, 8, 2, 7, 5. OK. Enemy dog. Be hard. Hi, bro. Oh, maso. Meat. Meat? Já nemám meat zatím. OK, možná tady bude meat. Oh, meat. This will keep the beast busy for a while. Kam jsi šel? Kuchyně. OK, bro. Oh. Já na něj počkám. Oh, on to jenom prošel. Aha, tak to je blbě. Kolik máš? Ne, jeden. Jeden meat. Jeden, tak počkej. Kámo, to bylo ze skroče. Kdyby, čum, ty to taky vidíš, jak mi to bylo ze skroče. Ukaž. OK, I'm taking the meat. Dobrý, počkej, jdeme, kde je? Oh, jízda, ale on je nahoru! Ne, nechoď tam! Kamo, my bychom měli streamovat. Hele, play again. Ale můžu play again. Jak to? Počkej, tak udělej zase novou. OK. Zase tam běhat. Nebo zkusíme Nightmare. Jo. Tak. Jo, 5, 2, 8, 8, 8. OK. Oh! Why did bro leave the... Co je? 3, 8, 4, 8, 3. Kámo, to je dobrý. I'm sorry. Já jsem dal main menu. Hi, Bri. Dobrý, kámo, máme Nightmare. Teď, když bude na patře, tak nikam nejdem, vole. Když mu dáš ten meat, tak ono nesežere, kámo. I swear. Oh. No! Dobrý. Give him the meat. Give him the meat. No, don't. Okay, we're good, bro. Okay, bro. He could be back anytime. A on je rychlejší asi, víš, k tomu. Kolik máš minut? 3. Okay. Oh. No. Okay, bro, how we gonna do this? No hele, teď až půjde pryč, OK. tak se podíváme, kdo je. A je dole, takže my jdeme nahoru.
Myslíš, že by to sežral, kdybychom mu to tam hodili s předstihem? Že mu to budeme házet před schody, kámo. Kámo. OK. Ty oči máme taky svý. Oh. Oh. Okay. I'm gonna get the key. Jakou combination? Jo, my musíme najít ty čísla zase spolu. Aha, stop. Už je máme, ne? Ale... No nemáme, protože on nejde odemknout ten píču s tím klíčem. Oh. Tady je. Že by? Už OK, good. máme klíč. No, I'm not going. Come on! OK. Kámo, tak to vůbec. I'm scared. We are making this! No. No. OK. Oh. I hear him. Like around God, give him to me! Kámo, hodil všechno. Kámo, on sežral všechen ten mít a už jde po mně. Help me. tady, já jsem tu taky. Stop. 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 4, 6, 6, 1, 4. Bruh, I need a puff of my vape. Kamo, ty joineš a už to tak křičí. Okay, one meat. Oh. Oh. Where the hell is the dog? Okay, dobrý. I just lost my Dog! And my brother told me how to chase the bag. Oh! Okay guys, this is the end of our vlog. We don't have any more keys and probably no more storage, bruh. Bye! Bye! Bye!